a pánové, máme zde konec třetího turnaje Ostravský kanál kategorie mixů. Máme zde páté místo, pokud se nemýlím. Páté místo, ale poprvé hráli spolu. Jo, jo. Myslím. Jo. Je to Filip. Po druhé jsme se viděli. Je to Filip a Žaneta. Gratuluju vám každopádně. Filip je totiž jako pověstný tím, že střídá holky na běžícím páse. A toto je už ani nevím teda. Badmintonu, když tak už, jo, aby jsme to... Badmintonu, aby neměl doma problémy, ano, badmintonu. Čtvrtá, třetí partnerka? Já nevím, já to nepočítám. Já nevím. To plete. Jak jste na sebe narazili teda? Na Baňské teď. Na Baňské, jako na tréninku. Na tréninku. Mm-hmm. Takhle, a ty jsi hrála někdy závodně? No, já trénuju v Karvine, v Kabalu. Karvine, v Kabalu. A daří se ti? Prosím? Daří se ti? Jako na turnajích? Na turnajích třeba tak dále, no? Na turnajích, jakože když jedeme z oddílu, nemám moc velkou úspěšnost. Nemám to dnes úspěšnost. Ale já si myslím, že když budeš hrát s Filipem častěji, takže ta úspěšnost bude výrazně nahoru, protože tak. Filip je od přírody takový jakože tahoun, víš? A on tě pak jako vezme a vytáhne tě určitě. Všechny ženy, které s ním vždycky hrály, tak zvednou neskutečně. Že? Váhově. Já bych to ukončil. Snad ne. Já vám každopádně gratuluju, snad se teda budeme vydat pravidelně a ta forma půjde nahoru a někdy přijde bedna. Jde se krásně. Ahoj. Čau.